atmosféra v tom autobuse byla víc než uvolněná, víc než spontánní. Veru, prosím tě, diriguj to! Já tady budem dlouho, máte čas? Jinak dámy a pánové, hráči přijdou ve speciální kolekci vicemistrů České republiky, tedy značka Kappa, která už tady ve fanshopu je k dispozici, tak se na to podívejte, koukněte a my vás ještě jednou, jestli můžem, všechny v autobuse. Hej a hej a hej, hej a hej a hej, hej a hej a hej. Dámy a pánové, ještě jednou tady první z vicemistrů. Sasu! Hej, a pejva Sasu? Byla pejva. Jo, jo. Tak, moje znalosti finštiny jsou u konce. Sasu, jaká byla sezóna? No, výborné, já myslím, že nádherné, no. Jako konec. Jako víc na tom jsme už neměli, ale nádhera, nádhera. Vůbec nevadí, dámy a pánové, muž číslo jedna, Sasu Holý! Jdeme dál? Tak jo, trůjce fenomenálního úspěchu, ten, který vzýval na Facebooku několik tipů, aneb sny trvají věčně, Jirka trvá! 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 Jirka tr